Takže ahoj a vítejte už u našeho 8. dílu The Hry Glow Dark. A my budeme teda směle pokračovat. Zajímá mě, co se bude dneska dít. Minule jsme teda skončili na tom statkářově domě, no a zde budeme pokračovat. Hru hraju opravdu tak, že prostě nepředehrávám nic dopředu a hodně mě to zajímá, co tady najdeme, jelikož statkáři mají vždycky zbraň. Takže já doufám, že já jsem si nějak myslel, že zde najdu zbraň. Takže doufám, že ho zde najdu tu zbraň. No ale to uvidíme. Uvidíme, co zde najdeme. Zatím to máme dovidit samé mířky, rozbitý talíř. Kniha, která mě má, já vezmu, kolik máme zátěž. O, 27 kg. Proč 27 kg, 22 kg? What? Nějak přetížený, ne? Kurva. Tady nepřijeme. Já bych měl už něco zahodit. Vždycky věci, které mám dvakrát, musím prostě zahodit, nebo jdu sežrat prostě něco a jdu něco sežrat, vole. Takže nám toho trošku ujde, protože nechci, aby náš borec byl takhle zatížený, jo, jako. To fakt mě to má 2 kila, vole, ta pitná hora. Já se napiju, bičo. No, pí. No, napij se ještě. Už nemůže, jaj. Náš borec už nemůže, to je špatné. A tu vodu asi. Voda vhodná k pití. No a to je dobrý, jako víte co, takové vody, to se nenachází pořád, víte co. To je ten problém. My tady máme milion zápalek, tak zahodíme. Zahodíme tyhle. O, tyhle, 12krát. Zahodíme tyhle. No a všechny zahodíme, dámy a pánové, čete. Zahodíme všechny, až máme trošku více místa. Tak. Jedlové dřevo. Zahodit. Koukneme, jaké máme ještě dřevo, či tady máme, no pičové, 1,8 kg zase tady dřevo, zahodit. Co to máme dále? Svazek troulu, to je škoda. 20,2, podávám ještě jako zátěž. Já to zahodím, pičo, všechno, ale to asi, nebo jako takhle to, no a je to jebat na to, dáme a panové, tak jsem na to. Batoh by se nám hodil, ale nenacházíme ho. Takže to nic. Já jsem takhle teda trochu uklidil. Jo, tak snad. Snad se nám to bude něco hodit. No tady zase miliony píče dřeva, vole, tak to tady aspoň zapálíme. Když už tady máme tady něco udělat, tak aspoň až to je k ničemu. Ať toho něco máme, že ano. Když už to tady teda takhle si s tím mrdáme dlouho, tak ať toho aspoň něco máme. Rozdělávání ohně, no to nám tady docela trvá dlouho v těch krbových kamnech, ale tak nevadí. Už se tak stalo. To je v píči, ve, co je kurva? To nerozdělalo. Hej, vole, zmrtko, rozdělej se, prosím, dáme parové, věřte tomu, až se nám půjď skurvenej ohně rozdělá. Nevím, proč to exlo. Mně se vám to povede, já chci oheň. Už tady máme pěkně prohledávat celý barák a myslím, že ten barák není úplně maličký, tak aspoň až tu máme nějaké světlo. Nebo spíše až tu máme aspoň nějaké teplo, že ano. Dělej, prosím. Oh, super, máme tady oheň, super. Nice. Tak, kudy teď dáme barák. Radio nefunguje, pičo. Jde na hovno. Tak, máme tu asi čepku, tu si vylište prdel. Já vezmu světlicu, why not. Tak, co tu je dál? Tyjo, tady je bordel. Tady je bordel, dáme pravda. Asi to ještě musím zapálit i tohle, protože hovno na to vidím. To obyčejné rukavice. Koukneme hned nějaký sol, jestli nám budou k něčemu nebo ne. Obyčejné rukavice. No a jedny můžeme zahodit, protože to zaznávenou bude svět překážet. Tyhle, tady máme tenký vlněný svetr. Člověk nevím, jestli si ho má oblíc, ty vole. Výhražskou bundu bych si radši. No, neprovokavá vesta, tomu tu můžeme zahodit, tak hovno. Opět hovno mám tady, vole. Tak, to tu máme ale. Pitičko. Miliony skurvených knih. Nějaká fotka někoho, kdo tu bail. Ale už to asi není. Ty vole, tady je věci, jo. Potom nemá člověk mít plný inventář. Potom nemá mi, dáme panové, člověk plný inventář, když to je tolik věcí, vole. Tak já si můžu rovně zase tady napít něčeho, až nemám takovou žízeň. Tak, super. Tohle je dneska extra lootovací díl, vole. Takže tady těch věcí je, to je,
Až proskoumám, dámy a pánové, tak to bude, to bude konec světa. Máme tu šatník, ve kterém není nic, a tohle máme dokonce lékárničku. Energiťák, ne vole, něco energetického. To já dobře slyším. Já nepřehlednu. Energetická tyčinka, aha, tak tyčinka, no. Ale s ním energetickou tyčinku. Si myslím, že to je energiťák, no tak není, no, OK. A ten bych já slyšel hodně dobře. Kniha. Zvětšovací sklo. Myslím si, že má cenu. Zvětšovací sklo, jo, OK, jako to zase není až taková píčovina možná. Tady máme šuplíky a my tu máme dokonce i. No, vezmu si to. Všechny kartotéky probereme. Jestli něco někde je, a vypadá to, že asi jenom ta jedna byla, ta jedna byla něco. Tady máme ještě základní nářadí. To bude těžké jak piča, no. Těžké jak tady těžké. Já se teda napiju z tady toho vody, nebo musím vám se něčeho napít, protože to tak nepůjde. Já se musím prostě úplně napít, úplně naklot, tak to bude do sebe. To je všechno, já tady ještě sníme čokoládovou tyčinku, ale zase nemáme hladové a nějak to bude lepší třeba. No nemáme nic, ale jenom únavu máme, hrajeme pane únavu. To je to, co nám tady teďka, to je náš velký problém, je únava teďka. Tak, nemáme kuchyňku, dámy a pánové, na do kuchyňku. Tady bude žrádla, ježiš, tady bude žrádla. Jenom by to chtěl batoh nějaký lepší, protože vole. Tady bude problém, tady má, tady bude tady věcí, vole. Že se má nebudem vidět, co budeme dělat, vole, ale prohledáme ještě ten batoh. Nevím, je tohle, nevím, velká piča. Tady je hajzl, vole. Máme hajzl. Zjít vše, nádoba. Ty vole, to ještě tam, ještě si vezmu z hajzlu, vole, vodu, ne, ty vole. To ne, to ne, to ne, dámy a pánové. Tak špatně ještě na tom nejsme. Jsme si museli vzít z hajzlu vodu. Náboj do pušky, vole. Zase náboj pičo do pušky, vole, ale to je všechno. Polička s lékárničkou, no, ty a ty zase ty velké věci, to je věci, pak. Kde to mám brát, dámy a pánové, kam to mám dále, všechno mi řekněte. Já si jdu pár nahoru po schodech. Máme nějaké pokojíče, ve kterém se určitě bude spát vyspat. Půjde se vyspat, to je byl dětský pokojíček, ty vole. No, už to asi dlouho nikdo nehrál asi, no. Škoda. Smůla. Těle, teď měli dokonce ve koupelny, byli machři, ochu, byli machři. Tak, já se dojeká vyspat aspoň na 8 hodin nebo na 10 aspoň, protože my se musíme extrémně vyspat. Protože jsme unavení, hodně jsme unavení a budeme to teďka určitě potřebovat, ten spárek. Tak. No, ve svítině zase není palivo, si je mě děláte prdele, tyhle. Ach jo, ve svítině nemáme palivo, takže jo, doplníme. Kde svítilo, tady. Úkory. Doplnit palivo. A už se nám doplňuje nádherné palivo do naší svítilny, kterou jsme chtěli. Tak, já ho vezmu do ruky a zapálím. Super, nice. Svítilna je zapálená. Jo, my máme, jo, my jsme vlastně zvětšili ten batoh asi tím, my máme 30 kg, možno super 30 kg. Takže bude super. Venku je opět slyšet, jak je zase nějaká větrná bouře, vole. Hnusná, pekelná, nepříjemná. No ale my teď máme ještě na proskoumávání docela velký kus baráku. Se bavím, že dnešní jídlo bude tady o tomhle baráku, ty vole. Takže nevidím to dobře, já právě nevidím to dobře. A já vezmu si je, ne? Ne? A jo, vezmu si je. OK. Tak, tady jsme už ty šuplíky všechny proskoumali, já teda když jsem u toho a mám tady to oblečení, tak kouknu na ty ponožky. Tak můžeme si je oblít, jo? Teplé ponožky nám neuškodí v takovéto chladnu zimě. Ou, to máme ráda, máme tu ten hajzl zase. Vlastně posledný hajzl. Novinový papír, no, na utření prdele. Antibiotika. Máme lékový, máme všeho neskutečně. Jo, jako my bychom se taky mohli padat vole, z Mount Everestu a mohli bychom se přitom pořád bychom se potom přitom mohli jako vole, toto nějak vylepšovat, ale jediné, co nám tady teda extrémně teďka chybí, je to, že my nemáme zbraně, že my nemáme prostě, když se páte do výbavy, tady ty věci, tak my tady máme píčovinek na straně, ale to, co potřebujeme, toto nemáme. Toto nemáme, to je hodně blbé. Tady vidím zase vedinku, za které zase bude psí žrádlo, no vole. My můžeme žrat do Adelu, já, ale je nám to prostě tak jak píči. Je nám to teďka extrémně k píči. Tady to někdo vyrabovával. Tak už asi někdo byl.
Možná jsme. Možná to nejsme ani sami dáme, pánové, vidíte, třeba to, kde to s námi je. Tady je postelové, tady byla 100% ložnice. Tady máme zase na našem milovaný šuplíček. A naše milované šupničku teďka máme úplný hovno. Tak. Ložnicu jsme nejspíš vylutovali. Co tady tuhle místnost, tady jsme už byli, tady jsme ještě nebyli. Ještě pro nás byly antibiotika. A ještě šuplíčky. Kapsáče, super. Tady jsou, dokonce bodky, ty vole, zase bodky nějaký. Mě zajímá se, jaký jsme mohli najít taková bodky. Tady jsou ty boty. 2,1 boty na hovno, takže ty můžeme rovnou zahodit. Boty na hovno my nechceme. My potřebujeme pořádné boty, dámy a pánové, hodně pořádné. Ale už to namáháme tady tohle. Extrémně. Je tu délka, to asi nefunguje, co? Já mám vlastně už nějakou dobu nefunguje, což je škoda, ale nedá se nic dělat. Hod nám to vždy nefunguje, no, hod to vždy nevíde prostě. Tak, šuplík, ten jsme prohledali, nebo tady v této místnosti? Asi ještě ne. Tak. Námořnický kabát si strčte někam. Tady máme nějaký hračky. Tady jsme už taky byli, že jo? Takže máme vrch asi prohledaný. Nice. Co Sporek, jak jsme na tom se Spotkem? Tady máme. Tady už jsme to taky hodně náboj do pušky. A zase náboj pičo do pušky. Náboj do pušky, vole, ale žádná puška. To mě sere. To mě prostě sere. Prázdná lékárnička. Miliony sraček, vole, tady všude, ale nic zajímavého. Nic zajímavého, dáme, pánové. Já vidím, tak už to za chvilku zabalíme dosi zase ven. Nebo spíš do jiné budovy. Jelikož už to není co hledat. To je ten problém. Když to nemáme co hledat. A my se vracíme, dáme pánové, do divočiny, o které se teda nechceme, ale obávám se, že nic jiného na to. Jo, já to tak vidím taky. Já to tak vidím taky, že prostě tak se po baráku už bychom si extrémně moc štěstí nenašli. Vidím, že ten barák má fakt mrtě východů. No, tyhle, to je jako neskutečný čoklí boura bez čokla. No, co teďka pro nás bývá? My se asi můžeme podívat sem. No, pokud tam teda můžeme nějak jako někudy vejít. Chtěl bych se tam podívat, to je rozhodně, ale obávám se, že tady je nám přístup odepřen. A což je asi bohužel extrémně pravdivá pravda, která je tak pravdivá, že tomu asi nějak nevyhneme. Tak, tady máme zase nějaký seník nebo něco, někde něco žilo ještě dřív, než to chciplo, a už to nežije. To je škoda. A já teď asi vidím, nebo spíše mám tušení, co bych teď chtěl udělat, a to hnedka udělám, a se vyspím, až máme zase nový den. Tyhle, tady veranda, jo, ještě. Páčí, to už máme, ale bedinka to je ještě super. Tak aspoň něco ještě kopnu do bedinky další, jestli mi něco nedajdu. Nic. A jasně, teď bude další můj cíl. Dnes už vidím, že bych to mohl pomalu ukončit. Uvidíme, jak to ještě budu chtět prohledat. Udělám rychlej úkol a to se budu chtět vyspat. Koukneme, kolik nám zbývá toho času, vole, do těch všech mrtek. Já se tady vyspím. Šup. Zkusíme na 6 hodin teďka. Vidíme, zbývá zhruba 6. Než začne svítat. No tak už bych bral to svítání. Ještě teda dám si 2 hočky, nebo 3 si dám radši. No, tak. Super, už máme teda denní světlo. Tak, já se nádherně probouzím, už žijeme 1 den až 4 hodiny. To je taky pěkné. No a já se tady hnedka slezu. A prvním východem, který uvidím, ještě ho teď nevidím, teď jsme na hajzlu, to jsme zase aktuálně našli na to, tak. Tady máme dveře a rozhodnu se kolem sebe, jestli jsme tady jsme byli u toho sila, potom jsme byli a teď se podívám, kam ještě teda můžu. No, tak jsme vylezli ven. No co teď? Tady jsme byli, tam jsme taky byli, tady nikam nemůžeme. No nic, já vidím, že tady už nám nic teďka asi dobrého, nebo spíš superového nezbývá. A já to tak vidím, protečka, že
už si udělám jeden cíl a bylo to, to bylo. Tam jsem, myslím, viděl někde budovu, tak do té budovy někde, ještě to, jestli, pokud se nepletu a viděl jsem ji tam, tak do ní zkusím vejít. No a v ní to ukončím. A tady je průser jako piča, jelikož je tam medvěd. Takovej medvěd, to je určitě něco, co nás rozkousá na mrtku. A se podíváme, jestli tady doopravdy najdu nějakou tu bodu nebo něco, co jsem tady někde zahlédl. Nevím, jestli to je pravda, nebo jestli jsem si vymýšlel. Jestli to zase byl nějaký můj klam, který jsem zdánlivě viděl, ale asi tu možná i žádné obydlí není, což je velká pravděpodobnost. No, nevím, nevidím tady nic extra, musím říct, teda možná jsem zase kecal, jako vždy. To je medvěd, píčo, vidíte ho? Vidíte to medvěda tam, ty vole, ten, když se po nás rozběhne, tak jsme úplně v píči. Tak jsme úplně v prdeli. No, ale já už to teda udělám asi jednoznačně, protože tady už nebudu nikdo hledat žádné obydlí, taky bychom ho nemuseli najít a mohli bychom umřít, že máme nádherné 79% zdraví, to si myslím, že je pěkné. No a pokračovat budeme v našem 9. dílu The Long Dark. Uvidíme, zajímavé to, co se bude teda dít v našem dalším díle. Určitě budeme muset vkročit ven a prozkoumat tady to venkovní okolí znova. Nejprve tady tu naši osadu, už, kde jsou nějaké tři budovy, nebo spíš ten jeden krmelec. Už teda ukončíme. Opustíme a budeme se zase muset snažit přežít. Nicméně, bohužel jsem zase nenašel to, co jsem hledal. No a to byla teda nějaká zbraň střelná. Ještě kouvuju, tohle už jsme prozkoumali. Nicméně teda pro dnešní díl ze hry, já to ukončím. Pro dnešní díl ze hry The Long Dark všechno. Pokud se dnešní video líbilo, zrachte like, nebo pokud ještě nemáte odběr, tak si mě můžete určitě přidat do videu. A pokud máte nějakou otázku, nezapomeňte se zmínit dolů do komentářů. Nicméně, abych se vám rozloučil, my se uvidíme v vaše videa. Mějte se pěkně a čau. To the world.